Tvoje ego tě stojí 20 000 měsíčně. Stojí to za to? Možná si to ani neuvědomuješ. Přišel za mnou chlap, dům, auto, styl, na první pohled všechno sedí. Ale pak jsme se podívali na čísla. Auto 15 000, zbytečné úvěry, další pár tisíc, drahé nastavení hypotéky. Celkem přes 20 000 měsíčně navíc. Za co? Za pocit, že to vypadá dobře navenek. Ale doma tlak, nervy, hádky o peníze. A víte, co je na tom nejhorší? Že si myslí, že takhle to prostě je. Není. Ego vás nutí držet věci, které vás ve skutečnosti táhnou dolů. Protože skutečný status není auto, značky, dojem. Skutečný status je klid, rezerva, svoboda. Když jsme to nastavili jinak, splátky dolů, tlak pryč, více peněz, které zůstanou. A najednou nemusel nikomu nic dokazovat. Jestli vás vaše ego stojí desítky tisíc měsíčně, je čas se zastavit. Stojí vám to za to? Pokud ne, udělejte teď jednu jedinou věc. Jděte na bofipo.cz, stáhněte si případovou studii první pomoc a začněte používat strategii chytrého splácení. Protože žádná banka vám nikdy neřekne: takhle nám zaplatíš míň.